Děkuji. Libovolná poza z boku, prosím. Děkuji. Libovolná poza se tady, prosím. Děkuji. Libovolná poza ze předu, prosím. Děkuji. Má porota jasno? Poprosím libovolnou pózu ze předu. Děkuji. Libovolnou pózu z boku, prosím. Děkuji. Libovolnou pózu ze předu, prosím. Veroniko, můžeš na podium, prosím. Děkuji. Dámy, poprosím vás o dva kroky dozadu. Dámy a pánové, vítězkou, absolutní vítězkou kategorie žen se stává se statelným číslem 88 Jana Růžičková. Jo! Jano, prosím, pojď dopředu. Pár poz, prosím. Dámy a pánové, absolutní vítězka mezi ženami dnešní show. Děkuji a poprosím, aby Jana, zapozvali jste ještě spolu, prosím.